Narodila se jako muž, cítí se jako žena. Že je něco jinak, si studentka Samantha uvědomila už v pubertě. O svojí proměně řekla jen několika blízkým. Vím, že někteří to berou lépe, vím, že někteří to berou hůře, ale jsou lidi, co mě třeba překvapili, že jsem nevěděla vůbec, jak oni budou reagovat a přišla pozitivní reakce. Takže je to fajn moc to těm lidem říct, akorát nejsnažší by pro mě bylo, kdyby se to, vím, že tak nejde, ale kdyby se to ze dne na den změnilo a nemusíme se o tom vůbec bavit, nemusíme to řešit a nemusíme tomu dávat pozornost. Příběhům, jako je ten Samanty, se věnuje i queer filmový festival Mezipatra. Ten se zaměřuje na gay, lesbickou a trans tématiku, a to nejen pomocí filmu. Co je jako přidaná hodnota tím filmovým projekcím, tak je právě náš jako doprovodný program a to, že nabízíme prostor, kde se jako lidé můžou sdružovat, můžou si povídat. Ročník festivalu Mezipatra. Festival letos nese název Na rozcestí. Odkazuje na každodenní malá rozhodnutí, ale i velké životní křižovatky, které lidem dokáží zahýbat životy. Festival se koná v době, kdy se v poslanecké sněmovně projednává novela občanského zákoníku, která by umožnila sňatek stejnopohlavních párů. Prostisk TV, Tereza Hejská.